Brina si zastavit hned. Máš zaplý, klikni to, prosím. Jo, mě. Hovno, čum! A věděl jsi o tom, že Chris Evans si vyfotil penis? A mi to prostě už asi týden to tam vyskakuje furt. No Jirko, ale my už se nebavíme to. My už nebavíme, no, přesně tak. To nás random hodilo do týmu, že jo? No my když spolu netočíme, tak to automaticky znamená, že už nejsme kamarádi. To už. No, měli bychom ještě natočit dva retardy a Bed Wars 2. Pět, nebo pět už. Těch dílů máme, vole, čtyři. Že tam je nejhorší to, že to už prostě nejde, že jo? Nejde, bohužel, no, stejně to bylo kejní šrele. No jako jo, ale v té době to šlo aspoň samo, ale teď je to stejný trapas, ještě to je přemáhaný. Hovno, už jsi našel? Peklo na UHC ran. Ne, Stronghold na UHC. Aha, pojďer. A točíš to? Jo, jo. A já tady zase nic nenajdu do piče, vole. No, dia, tak najdu. No, tak to je na prd, vole. To bude zase hra, vole. Jdeme chcípnem prostě proti prvnímu člověku, co najdem. No. Tak jsme tady. Jdeme kanty za zvukama. Ne, neslyším třeba. No jo. Tak jo, tak já běžím za tebou. Hele, tady někdo je dokonce. Jo? No, jeden. Ale jako moc mu neberu. No, on si až to zjistí, jak jsem pěkně v prdeli. Já už tam běžím, neumírej. Dobrý. Dobrý. Žiju. Či nemáš tady? Nemáš luk? Aha, dobrý, už padá. Padá, ale do vody. Ty vole! Kaloty mu vypadly. Ale co na nich bude? Nic. Právě že nic. Oni to vždycky ty týpci, že oni prostě zdrhají. Ale fakt třeba z plných hápek prostě chcípnou jenom na to, že prostě zdrhají dostal hity dozad. Pak má smysl tu hru docela hrát, no jako. A tak to je sračka tady prostě. Já vím, co uděláme. Koukni o kousek, vole. Píče, už já jsem tak levej, vole. Já už jsem tady. Oh, hovno! Jsi to trefil? Jo. Já jsem skoro tam vylez, ale. Už padá. No tak teď jsem tady nahoře já, vole. On se dobře rozstřík, tak zaněpujeme furt. Já ho ani nevidím totiž. Aha, takže stří. Dobrý, už letí. No, tak to by byl Hugo. Ale, už to tady dole, pojď dolů. O? A tady jde zase někdo další, teď se zase všichni se běhnou, vole. Já počkej, už běžím. Dobrá. Byla dobrá taktika, ale nějak tomu to nevyšlo. Tamhle jsou. Proč utíkají? No jen, balině mají něco za lubem, já bych se mohl normálně sednout. Ach jo. Pojď, pojď. No a Port Risnir, paráda. Tady bych náhodou chtěl něco vidět. Ježiš, proč mi bere tolik? Aha. Už jsem to podíval. No na vodu, kurva. A prostě proč tady furt tyto bordery sněru, vole, to je taková srčka. To už tady straší prostě snad od začátku, co ty vacerany jsou, vole. No, já to tak nedávám. Pavlíčko, vole. A mě na něj nestřílej, vole. Pojď targetnout tady toho. Tak ne, no. Hovno! Tak asi stahujem trochu. Co
jsem zjistil, že já mám ten knockback vlastně. Tak ho odhoď. Ráda. Nechte Jirku. Ten má málo. Já mám taky málo, ale. Aha. On se nedožere, on to nestihne. Já bacha, za tebou je Pavlíčko, ale. Počkej, necháme ho tam, vole. Tam spadl do nějaký džuzny, vole. Abych ho tam nechal. Tak to na nikam nejdeš, vole. Spíš. Mě tady zabije Pavlíčko kvůli skurvenému bordru, vole. To je fakt super, vole. No jo, prdele už. To... Dělej. Nevím si to úplně sníhal, no, s pěti geplama. Dělej, běž. Vůbec se s tím neser. Kam letí, kam? No jako hodně mu to ubralo docela, no, tady to. Full aggro, vole, mod. Teď jste v lese tady, no. No to je výhoda pro něj, ale on má armor. No, jasně, vole. Já mám proč furt rozdývat vodu, kokot. No, tak to jsem jako nevyhrál, no, tady to asi úplně. No, tak to je dohráno. No, a zase všeho tři prdele. Takže máš fotky, ne, ale... No, asi na 10 vteřin mám. No, tak to je do prdele v prdeli, pěkně. Proč to mohlema dělej?